Jak funguje vakcína proti koronaviru? V tuhle chvíli je schválená nebo je u nás k dispozici pouze, pouze vakcína od firmy Pfizer, respektive BioNTech. Takže budu mluvit o ní, ale ten princip je velmi podobný, jako u teď nedávno schválené v Evropské unii vakcíny od firmy Moderna. Protože oboje jsou to vakcíny založené na RNA. Takže tu o těch budu hodně mluvit. Ty ostatní vakcíny, které jejich schválení se asi blíží, tak zatím nechám stranou, protože zatím k dispozici nejsou. Jak funguje tedy RNA vakcína? RNA vakcína funguje tak. Já jsem v tom jednom z minulých videí použil takovou jako metaforu nebo přirovnání viru k dopisu, který má nějakou obálku. Ta obálka je složená z proteinů, z bílkovin a někdy stuků. A vevnitř je dopis, což je nukleová kyselina, může to být RNA nebo DNA, v případě korona, tohle koronaviru je to RNA, že je kyselina, a v tom dopise stojí, jak postavit celý ten e, virus. No, takže je to recept recept na virus. E, to, to, co se podařilo při vývoji e, té, těch mRNA vakcín, v podstatě obou, je, že my si z toho celého receptu Vezmeme jenom kousek, z něho vystři vystřihneme kousek a je to zrovna ten kousek, který obsahuje tu adresu. To znamená, říká, jak udělat tu část té obálky, která obsahuje adresu, pomocí které se ten virus potom dostává do buňky. No? Takže uh, my si vezmeme jenom kousek té nukleové kyseliny, toho, kousek toho dopisu, kousek toho receptu, ne celý. A ten dáme do jiné obálky. To znamená, ne do té celé velikánské virové obálky, ale dáme ho do obálky, která je mnohem jednodušší a která neobsahuje žádnou adresu. Jo. To znamená, že si to představte, že ji dáme do obálky, která je složena jenom z nějakých lipidů, um, čili z tuků nějakých, nějakých tukový, do nějaké tukové kapenky, A tenhle ten dopis bez adresy, funguje úplně stejně, jako když vám hodí do schránky letáky z Lidlu. Tam taky žádná vaše adresa není, ale vždycky se vám do té schránky dostanou. Takže tady stejně tak jsme tady, nebo vědci, vytvořili takovou obálku, která se dostane do každé buňky. To znamená, nepotřebuje žádnou adresu, ale dostane se do buňky, když, když je u ní blízko, tak se do ní dostane. A tím se tam dostane ten recept na část té obálky, která obsahuje tu adresu. Tenhle ten recept zase je udělaný tak, aby si ta buňka naše jakákoliv, čili když dostanete injekci do ramene, dostane se do svalu, tak nějaká svalová buňka, nebo nějaká buňka pojivá, nebo která buňka prostě je okolo, tak se do ní ten recept dostane a ta buňka začne vyrábět tu část té virové obálky, ne celou, není to celý virus vůbec, ale začne vyrábět jenom tu část té obálky, která obsahuje adresu. A Tahle ta část obálky, kterou ta buňka produkuje, tak se dostane buď při tom, když ta buňka odumře, tak se dostane ven, anebo už při tom, když ta buňka žije, tak se dostane na jejich povrch. A náš imunitní systém, naše bílé krvinky, v podstatě sledují pořád v organismu, jestli se tam neobjeví něco podivného. Něco, co by mohlo naznačovat, že někde je něco poškozeného, nebo že se tam dostal něco zvenku, co tam nepatří. Funguje to v podstatě tak, že náš imunitní systém zná všechny, nebo téměř všechny proteiny, se kterým se může v našem těle setkat. Čili ty, které jsou takzvaně naše proteiny, tak ty ten náš imunitní systém velmi intimně zná a na ty už nereaguje. To znamená, on chodí po našem těle a když uvidí tamhle molekulu nějakého enzymu nebo něčeho, tak si ho nevšíma, protože ví, tohle je náš protein, s tím, nemusíme, s tím nemusíme nic dělat. Když ale narazí na protein, který nezná, tak pomocí relativně komplikovaného systému, ale rozpozná, že ten protein tam být nemá. A když ještě navíc jsou tam nějaké signály, že dochází k nějakému poškození nebo k nějakému problému nebo něco, co není úplně normální, tak začne proti tady tomuhle novému proteinu vytvářet obranu. To znamená, buňky, které proti němu dokáží reagovat nebo dokáží vytvářet protilátky proti němu, tak se namnoží, jsou aktivovány, namnoží se a tím se ten imunitní systém vlastně připraví na obranu proti tady tomuhle novému signálu. Já jenom připomenu, že při té vakcíně my nedáváme do organismu celou tu virovou částici, což u některých jiných vakcín je, ale tady u těch mRNA vakcín není. My dáváme jenom malinký kousek, nebo malý kousek té, té virové RNA, a ani to není ta virová RNA, takže ta RNA je dělaná úplně synteticky, ta je úplně odznova vytvořená, čili není to tak, že bychom vzali ten virus a z něho vystříhávali kousky, kousky nukleové kyseliny. To je úplně syntetická RNA, která vypadá podobně jako ten kus té virové RNA. A Díky tomu jsme teda vytvořili, vytvořili ten protein, část, část té obálky a proti němu se tedy vytvoří při té vakcinaci imunitní obrana. Co to znamená? Znamená to, že když potom ten se s tím virem setkáme, to opravdu, po tom očkování, tak náš imunitní systém už okamžitě ho zaregistruje a nejenom, že pozná, tohle je problém, proti němu musíme něco udělat, ale protože už má v zásobě připravené ty naučené bílé krvinky, které ví, že proti němu mají zasáhnout, tak dokáže v řádu hodin vytvořit tak velkou reakci, nebo dostatečně velkou reakci, která ten virus zablokuje, která ten virus v podstatě mu ne, neumožní se, se rozmnožit. Může to fungovat přes protilátky, ty protilátky jsou schopny se navázat na ten virus a vlastně neumožnit mu, aby se dostal do buňky, a nebo to funguje pomocí specializovaných takzvaných t lymfocytů které rozpoznají, když je buňka nakažená tím virem, když produkuje nějaké jiné proteiny, tak přijdou a tu buňku preventivně radši zničí. Jo? Čímž zamezí tomu viru, aby se vlastně mohl dostatečně namnožit. Jo? A těmito dvěma způsoby, to znamená jednak protilátkama a jednak buněčnou imunitou, ten náš už naučený tím očkováním, naučený imunitní systém je teda schopen včas ten virus neutralizovat. Ty mRNA vakcíny jsou poměrně, nebo jsou nová technologie, jsou to v podstatě první vakcíny tohoto druhu, ale mají některé své obrovské výhody. A ta největší výhoda je, že se nám do organismu nedostává celý ten virus se všemi proteiny a se všemi lipidy a s celou tou nukleovou kyselinou, byť třeba nějak pozměněnou, a dostává se tam opravdu jenom malý kousek toho receptu. To znamená, že není možné skrze tu vakcínu vlastně tu nemoc jakoby dostat, protože ten celý virus se tam vůbec nikdy nedostane. Je to opravdu jenom, jak jsem tady nějaký jenom utržený kousek toho, toho dopisu a ten se, tam, ten se tam dostává. Takže takhle nějak fungují ty RNA vakcíny proti SARS-CoV-2. Pokud máte nějaké další dotazy ke koronaviru nebo k vakcíně a byli byste rádi, abych o tom natočil nějaké video krátké, tak napište na adresu o covidu pro lidi zavináč, a já se pokusím to video natočit.